Ahoj, vítejte na Rise and Shine, na liberecké konferenci Mysli, mluv a naslouchej. Vítám vás u Tai Chi. Na úvod, co to Tai Chi vlastně je? Tai Chi je způsob, jak se udržet naživu a v kondici navzdory věku, nemocem a agresivitě okolí. A což je základem toho Tai Chi? Uvolnění. V tuhle chvíli vás poprosím, pokud Tai Chi už znáte, postavte se do vůti, v klidu se uvolněte a připravte se na sestavu osmi forem Tai Chi. My ostatní si zatím projdeme v rychlosti, jak dělat vůti, co po něm může následovat a podíváte se na sestavu osmi forem, kterou si následně rozebereme. Takže pojďme na to. Pro vůti se postavte rovně, nohy na šířku ramen, špičky směrujte stejným směrem. Poklesněte v kolenou. Ruce volně podél těla. A postupně budete procházet tělo ve třech úrovních. První z nich jsou svaly, šlachy, potom kosti, klouby a následně vnitřní orgány. Takže jdete ze zhora dolů. Máte zavřené oči, pokud se vám netočí hlava. Pokud by se vám točila, otevřete. Každý na to potřebuje jiné tempo, my to trošku zrychlíme kvůli tomu videu. A jinak si na to dejte, kolik potřebujete času. Uvolníte vršek hlavy, tváře, krk, ramena, prsa, břicho, záda, ruce až do konečku prstů, nohy z přední strany, stehna, jíždě, pítka a chodidla a pak jedete ze spoda nahoru druhou vlnu. Uvolňujete kosti a klouby. Začnete prstami na nohou, chodidly, postupujete přes kotníky, kolena, kyčle, pánev. Následně jednotlivé obratle páteře, žebra, lopatky, prsty na rukou, vřetení kosti, klouby, lokty, ruce, ramena, ramenní kosti, krční páteř, lebku. Pak uvolňujete vnitřní orgány, vyprázdníte mysl, uvolníte oči, jazyk, hlasivky, plíce, srdce, žaludek, střeva a všechno, co máte v břiše, uvolníte, postupujete směrem dolů, skrz žíly, rukou, nohou až do země. Pak shromáždíte energii v spodním tantiemu, což je místo u pupku, a pak následuje čikung. A ten buď může být točení koulí, vyrovnávání jinu yangu, nebo postoj sloupu, anebo nějaký jiný. Zejména v tom posledním, v postoji sloupu, dlouho stojíte v jedné pozici, v které se nehýbete, která na první pohled nevypadá, jakože by se v ní dal uvolnit, a právě na této pozici si to uvolnění natrénujete. Díky tomu, že v ní budete denně 2-3 hodinky stát, si nakonec vytvoříte způsob, jak se uvolnit kdekoliv a v jakékoliv pozici. A tuto schopnost poté přenesete do sestavy Tai Chi, kdy už se budete pohybovat a budete chtít do toho pohybu, který už budete znát, budete chtít dostat uvolnění. Tak, my se teď budeme podívat poprvé na sestavu osmi forem Tai Chi, tak abyste věděli, o čem tu celou dobu mluvím.
to byla sestava osmi forem tai chi a teď se pojďme podívat na jednotlivé principy a na prvních pár pohybů. To, co se nám vyjde do videa, to si ukážeme, zbytek někdy příště. Takže, základní postoje jsou dva, mápu a kung fu. V první, co se musíme naučit, je vnímat svoji váhu a přenášet váhu z jedné nohy na druhou. Pojďme si to vyzkoušet. Stojíte, váhu máte na obou nohách, chcete zahájit sestavu, pohnout si nějakým směrem, přenesete váhu na jednu nohu. Je to, jako byste měli dva kýble s pískem a přesýpali ho z jednoho do druhého. Postupně přesýpáte do jednoho kýble veškerý písek, veškerou váhu, dokud druhá noha, druhý kýbl není úplně prázdný. Máte možnost tu nohu kdykoliv zvednout, kamkoliv dát. Můžete ji položit dopředu, můžete dozadu, vykrčit do strany, anebo ji vrátit tam, kde předtím byla. Nebo s ní můžete kopat. Na začátek si vyzkoušíme jenom přesýpání a jemné zvednutí nohy, tak abyste si byli vědomi toho, kde tu váhu skutečně máte. Čím máte tedy na té jedné noze. Váhu si dáme na obě nohy a začneme přenášet váhu na levo. Hlava nám zůstane v jedné rovině, v jedné úrovni. A v klidu pozvolna přenášíte váhu. Posouváte tělo bokem. Dokud druhá noha není úplně prázdná a nemůžeme ji zvednout. A zpátky. V tai chi ukládáme nohy dřív, než na ně přenášíme váhu. To nám umožňuje tu nohu kdykoliv stáhnout, položit a zvednout. Kdykoliv budeme potřebovat. Protože váhu máme pořád na té noze, z které vykračujeme. Přeneseme váhu do středu na obě nohy. Nohy máme jedním směrem. Váhu máme rovnoměrně na obou nohách a to je postoj mápy. Ten druhý postoj je kung fu a ten se používá pro vykrčení, otočení stran. Stočíte nohu zhruba o 45 stupňů, přeneseme na ní váhu veškerou, otočíme boky a vykrčíme do strany. Tak, aby náš postoj byl dostatečně široký, stabilní, začneme přenášet váhu. Tak, aby na přední noze byl 70%, na zadní, která nás stabilizuje, zhruba 30%. Tělo je ve směru pohybu. Pokud se chcete otočit na druhou stranu, přenesete váhu zpátky na zadní nohu, stočíte nohu a otočíte se v kyčlích, vykrčíte, přenesete znova váhu. Tak. To je v podstatě základ. Díky tomu, že umíte přenášet váhu, jste schopni i udržet váhu na jedné noze. Díky tomu jste schopni udělat i ty následující kroky. Přenést váhu, zvednout nohu, krýt se nohou, zvednutou nohou. Nebo zvednutou nohou kopnout. Klidně opakovaně. Protože pořád stojíte pevně na jedné noze, na které máte váhu. V začátku se stavě ukáže pohyb rukou, který vychází vždycky z nohou. To je trochu neobvyklé, ale v tai chi jedním ze základních principů pohybu je, že kam se vám hnou kyčle, tam se vám hnou ramena. A kam se vám hnou ramena, tam jdou ruce. Čili pokud se někam chcete dostat rukama, musíte pohnout ramenama, abyste pohli ramenama, musíte pohnout kyčlema. Pohyb vychází tedy z nohou, z přenesení váhy a tomu dodává určitou lehkost, jemnost
a ve výsledku i sílu. Stočíte nohu, přenesete na ní váhu a oprášíte koleno. Vykrčíte s přenosem váhy do ruce dopředu. Vaše kyčle, vaše ramena dělají ten pohyb. Ruka následuje ramena, které následují kyčle. Když chcete na druhou stranu, stočíte nohu, přenesete váhu. A tělo udělá práci za vás. Pohyb vychází opět z kyčlí, ramena a ruce následují. To je takzvané oprášení kolena a ještě si ukážeme pohyb, kterému se říká rozčísnutí hřívy divokého koně. Tam je základem, že držíte energetickou kouli, opět přenesete váhu, vykročíte bokem a rozčísnete. Paže pánev, pohyb rukou opět řídí boky. Tam se hýbou boky, tam se hýbou ramena a ruce. Přenesete váhu, chytíte kouli, vykročíte, přenesete váhu dopředu a otočíte současně boky. To by byly první pohyby. Děkuju za shlédnutí. Mějte se.